Poslední lednovou středu přivítal Ústecký Slovan na svém ledě soupeře z Děčína. Ještě před zápasem jsme vyspovídali kapitána domácího týmu Jakuba Trefného. Zažili jsme pád z první ligy do druhé. Minulou sezónu jsme hráli o jakoby hořejší příčky a samozřejmě se to nepovedlo postoupit. Dneska hrajeme s Děčínem, takový derby regionální, no tak snad to dopadne dobře pro nás. A derby vždycky chodí hodně diváků, tak si myslím, že přijdou. Tady chodí dost fanoušků, jsou dobrý, fanděj, super. Takže si myslím, že bude hodně lidí. Ústecký hokej nezažívá zrovna nejlepší časy, ale před 2 měsíci koupil klub nový majitel a všichni věří, že nastane obrat k lepšímu. Ještě děláme papírování, vlastně převzetí jakoby do holdingu, ale jsou to 2 měsíce teď, necelý 2 měsíce. No a rozhodli jsme se hlavně tomu pomoct tady v Ústí, protože to stálo v nějaké situaci, kde už nevidělo, co dál, jestli ten hokej tady bude nebo ne. Tak jsme se rozhodli to převzít a snažit se to zachránit. Jsem nehokejista, jsem jakoby z jiného oboru, vlastním i jiný týmy, ale tohle to byla srdcovka, tohle to byla jakoby srdcová záležitost, ale těžká, opravdu jakoby náročná teď momentálně. Takže uvidíme, jak to dopadne všechno. Doufám, že jenom to nejlepší. Cílem je určitě ta první liga, momentálně jakoby nejzávažnější cíl. Ještě se to řeší, samozřejmě máme jednání o licenci, ale budeme se snažit tou sportovní cestou, ale říkám, zásadní a nejrychlejší cesta je pro nás prostě ta nejvýhodnější. Takže budeme osilovat o každou cenu, prostě aby jsme hráli první ligu. Rodina hlavně podporuje mě, takže já cokoliv vymyslím, tak bratři, děti, manželka, ta je pořád se mnou. No, takže jsme tu celá rodina, když jsou zápasy a tak dále. I tu přípravu zápasů ve všech vlastně manželka podporuje, pomáhají, děti tomu fandějí, takže v pořádku. Ještě před začátkem samotného utkání přivítalo vedení klubu na ledě Veroniku Hujovou, aby jí slavnostně předali čestný diplom jako poděkování za skvělou reprezentaci klubu HC Slovan Ústí nad Labem. Veronika totiž před 14 dny s ženskou reprezentací do 18 let přivezla z mistrovství světa stříbrnou medaili. Začínala jsem tady a když mi byly 3 roky přibližně, začínala jsem tím, že jsem chodila se koukat na staršího bráchu a posledně jsem to chtěla zkoušet a už jsem to zůstala. Jako malá jsem nečekala, že bych se vůbec mohla někam s hokejem dostat, ale jsem za to ráda teď. Severočeské derby nabídlo hodně napínavý hokej, o jehož výsledku nakonec rozhodly až samostatné nájezdy. Je škoda, že se domácím nepodařilo skórovat a z vítězství 4-3 se tak nakonec radoval tým z Děčína. Přijďte kluky podpořit do dalšího zápasu. Ať se jim podaří prolomit smůlu a splní se jim sen o návratu do první ligy. Já jsem tady zažil už plný zimák, třeba když jsem tady hrával dřív proti Ústí, když jsme hráli ještě první ligu, tak byl plný zimák. Což bylo nádherný, že? Pěkná atmosféra, hezky se hraje pod tím.